Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u pátého dílu ze hry Child of Light. OK, jdeme na to. Co pak je tady za cedulku? Jo, já musím asi do tohohle stromu trnů, takže to vypadá, že tady bude opět taková trnitá cesta jako posledně. A to už jsme dávno zjistili, že když na sebe najedu a zmáčknu LT, že se začnu healit. Ale já se ještě kouknu, jestli tady něco, není něco nahoře. Velké kulové. Tak, jdeme dál. Teď záleží, jestli tadyhle. Skrytá česta. No vidíte, ještě jsem se tam vydal. Magic Potion dvakrát. Máme dva Magic Potiony. Já sice ty potiony ještě nějak moc nepoužíval. Ještě nenastala tak závratná situace, nebo nezvládnutelná situace, aby to nešlo. I když nějaký ty healy jsem vlastně používal kdysi na ty minibose. No, dobré. Počkej, já se kouknu. Přítel nebo nepřítel? Nepřítel, vzhledem k tomu, že ho oslňuju. Tak jako vždy si ho lehce ošaháme surprise attackem. Oni by šli krásně evadenout, ale nic moc za to na ně. A jsou tady nový typy pavoučků. A samozřejmě tady ten zlý griffin, nebo nějaký jestřáb, čtyřnohej, okřídlenej. Dobré, takže čím na něj zautočíme, tak se nejdřív ošaháme klasickýma útokama. Zkusíme tady nejdřív ty pavouky. Ty jsou dva. Počkej, abych měl osilňovat, aby se nedostali moc do parády, chlapci. Jestře. Ty nemáš žádný, jo, ty máš tu elektrídu, tak se zbavíme aspoň jednoho. Počkej, já budu osilňovat tady ty, ten doufám, že už padne. Počkej, nebo takhle, tak. OK, má zhruba 80 HPček, dobré si pamatovat. A oni na mě budou útočit, já jsem možná s Jesterem měl udělat takový ten shield, jelikož já Jestera používám primárně na, jako healovacího ninju. Ale já si dám defend. To by mi mělo pomoct, jelikož je to instantní. A vida, Jester vydodžoval, vyplatilo se mu dát dodging. A nyní teda zkusíme si možná tadyhle toho jestřába, doufám, že kdyby byl náchylný na lighting, tak by to byla ta správná volba pro Jestera. Počkej, tak já ho zkusím ještě zpomalit. Není náchylný na lighting, v tom případě vyzkoušíme, jak vypadá, když dáme světlo, i když světlo na takovýhleho ptáka asi moc fungovat nebude. Jen tak tak, málem by mě to jen interrupnul. Tak světlo takřka vůbec nezabojovalo, ani nezabodovalo. V tom případě já bych měl použít, nemám tady nic speciálního, takže dám klasický útok, jelikož on na tuty zautočí na mě, i když Aurora už nemá defense, já si dám radši toto. Tady tu protection pro všechny, tak. Samozřejmě musel zautočit na mě, lebo to je takový hajzlik. V tom případě, no, já to můžu zkusit znovu a maximálně ho odlákám od Aurory. A když ne, tak maximálně dostaneme nějaký defense. Skvělý. Všeodomý counter attack. Wow, critical hit, až k zemi. Tudíž není až tak moc silný. A je vidět, že se vyplatilo dát bodík do counter attacku, ještě mu to dalo kritikál navíc a šel k zemi jak nic. Dobré. Ale zjistil jsem, že nemám absolutně nějak zvláště. Nespomalím. Byl jsem moc pomalý, sakru. Nemám nic proti tady těm potvorákům. Oheň na ně neplatí, lighting na ně neplatí, možná by na ně platili nějaký ty kameny nebo voda nebo co to tam ještě je za elementy. Ale to je jedno. Co já nemám tady žádný special jiný útoky, co? Já chci jít vlastně do toho lightrayer speciálního, co útočí na všechny. Počkej, ale zkusím ho spálit lightrayem.
A on ho dodělal. 1250 XPček, docela dobré. A Jester nám opět levelnul. Pěkné staty dostal. 8 HPček. Defense, on je fakt takový ninja, bych řekl. Nebo tank. OK, a dostali jsme ještě rubínek. Možná bychom mohli pak... A skill point, já se ho radši hned dám, já pak zapomínám. A pojedeme tady tou cestou, tou defendu a tak dále, ono mu to pak... Tady jsou docela hezký věci, i na revive. Tady jsou pak věci, takže budu dost dobře. Je to na short, jo, má cast time je short, takže to je schopný zakástit takřka kdykoliv. Tak. Bude to takový prostě healovací ninja. Já bych si mohl vylepšit okuly, ne? Craft okuly. A... Počkej. Ne. Jo, vlastně chci tohle. Tohle. Hop. Craftit. Super. Ale já bych chtěl spíš ty ohniváky. Jelikož to má Aurorka. A... Že bych jí to pak dal. I když ona má asi ten nejlepší, co? Uvidíme. Taková kapku diablovka si tady crafting gemy, tyjo. Škoda, že nestihnu udělat ještě ten největší. A ona ho má, Magic. No nic, to vylepšíme někdy jindy. Koukneme, co je tady v této tajemné čestě. Healing tonic, skvělé. A já se budu tady, zatím jsem ještě to udělal nějak tak bez nehody. Což se docela sám divím, ale tady bylo něco tajného? Ne, to jsem si jenom naivně myslel. Na to ale, že to je tak trnitý strom, tak je hezky všude okolo takové světlo, pohoda, vypadá to, jako byste byli, zase revive potion, jako byste byli v nějaké eufosféře. A není tu nic temného, možná tady dolež bude. A jo, tady když jdete, oh, what the fuck. A tady když jdete níž, on sem jde. Ten vamon je docela velký hajzlik. A tedy když jdete níž, tak ustupujete do temnoty. Já si myslím, že i vejdovat je asi nemá zrovna dvakrát cenu. Ono... Já bych je i vejdnul a neměl by žádný expy. Já to vemu prostě fajtově. Protože tady to je starý známej... Jak jsem jim říkal, ani nevím už. Nějaký bazilišek, dejme tomu. Tak, vykástíme. A dlouhý cast a ty by si mohl použít jej, jo, taky very long, já se obávám, že to nestihneme tu protection na všechny, asi ne. Oh yeah, a oni jestli dají nějaký short attack, oh yeah, nestihli to, takže máme protection a můžu si dovolit dostat nějaké hity. Bohužel moc jsem nepochopil, jaká přesně protection to je. Lebo ono mě to má nějak chránit a nepřipadá mi, že by mě to nějak zvlášť chránilo. Já se na to asi pak zkusím kouknout. Co na vás, chlapci? Zkusíme vás spálit světlem. A ty momentálně nic lepšího taky nemáš. Můžeš healit, čeveče, vyhýluj mi. Ono... Oh. Světluška tady někde byla. Ono... HPčka se mi neobnovujou a já na to bych neměl zapomínat. A nebo já to jebu. A když, ne, jebem na to, jdeme útočit. Šup. Tak. Já chci vědět, kolik mu dává čistě světlo. Jestli je na něj náchylnej. Není, ale dá mu nejvíc. 13, to všechno jde pořád snést, ale na to, že mám tyhle ty štíty. Oh, what the fuck? No efekt. No, nedá mi to žádný efekty. Tak, zkus ho domlátit. A ty, no, teď nevím, na koho útočit. Jestli se vyplatí pořád útočit na toho spodního nebo hořejšího. Já myslím, že ono zvládne podle mě. Ono podle mě zvládne. Počkej, dolů. Tak. Jo, to byl waste. A já mu to interruptnu. A sejmulo ho to. Dostal dost XPček a já se chci ještě kouknout. Je nějaký nektar jsem dostal, nevšiml jsem si jaký. Co jsem to dostal? Tady to jsem dostal. Jo, že to recoveruje 50 HPček, 50% HPček a mana pointíku. Skvělé. A ještě jsem se chtěl kouknout na ty skilly.
u Jestra a bylo to... Sakryš, co to je? Toto? Counter heal. Ne, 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 toto nebylo. Hej to. Jo, to je jenom na nějaký statusy. Asi to je jenom na nějaký ty efektový statusy. Jakože třeba na mě dá, já nevím, poison, jestli to dobře chápu. Tak to mě za stolik nepotěšilo. Ale. Do kapalí vyliš. Ne, nešímej si mě, děkuji ti. No, buď hodnej, pavouček. Na tebe přijde řada za chvíli, chlapče. Ještě si otevřu ale tohle, Magic Potion. Já jenom nevím, jestli se mám jít ještě koukat, já, mě to nedá, já se kouknu ještě, au, oh, what the fuck. Počkej, já se vyhýlu, tady se můžu snadno healit. Jelikož bludička se mi tady doplňuje. No zas tak dobrý heal to na ně, tyjo. Docela zoufalé, tyjo. Počkej, já ho chci osilnit, já si nechci dovolit to, že mě pak nějak sejme. Tak. Zaprej se, tak a je tamhle truhla, ale oni tam většinou bohužel zatím jsou jenom takový pojšny. Jenom dva bablout, ach jo. Ale ten je náchylný, tady ty kvítkové, jak jim takzvaně říkám, ty jsou náchylný na oheň. Takže toho Aurorka sejme obyčejně. Ne, ty jsi měl pro jistotu použít tady to. OK. Oh fuck. Musím oslňovat. A ty slešni... toho hajzdíka, tak. Oni jsou jinak rychlí tady ty hajzlíci. Dobré, teď schytám nějaké rány. No effect, no. To asi plive nějaký poison nebo něco takového. Dobře, jednej. Svlákej ho. Já se budu snažit zpomalit oba, i když nevím, jestli budu úspěšný. Tak, a na toho spodního. No, zpomal ho. Teď mi teprve došlo, že ta bludička, jak se ho snaží zpomalovat, tak je to, jak když chce vykonat velkou potřebu, jak tlačí. Ale úplně hustý. Ty pavouci jsou vždycky lol. Dobré. Doufám, že ho interrupne, že interrupne jeho útok. Jo, stihne to. Bomba. A Aurorka by ho teoreticky mohla dodělat světelným tokem. Nemohla, jelikož nemá manu, je to holka hloupá. A ty ho doděláš i tak obyčejným útokem. Aha, to pone silně OP. A oba dva dostali level up. Ty jo, skvělé. Ale mě štve, že Jester je level 15 a já jenom level 12, jsem možná měl více levelovat, než jsem ho potkal. Ale to je jedno, než jsem ho potkala. OK. Takže. Dáme si hned skill pointíky a když to zapomenu, tak se pak za to stydím. Starlight, mám ho použít nebo ne? On to není, ne, já chci toto. Ah, vylepšený. Light Ray. Wow, to bude hustý. Ale má to 8 bodíků many, to stojí. No neba. Tak. A ještě tady si dáme, tohle už jsem chtěl vylepšit, tohleto HPčka si ještě vylepšíme. Pak manu, pak ještě další dodge. Ono teoreticky na tuty bych mohl stihnout úplně všechny, jak to tak vidím. Ono to leveluje jedna báseň. Hop. No, Emerald. No, pořád lepší než nějaká, nějaký. Oh, what the fuck. Ty jsi nešikovná holka. Pořád lepší než nějaký ten tonik, co padají pořád. A zase rubínek. Skvělé. Nic víc speciálního tady na něj. A jdeme teda zpátky. Ještě, že jsem se sem šel kouknout, sem už bych asi vůbec nešel nikdy. What the fuck? Jak se vždycky můžeš takhle... No jo, už jdu na tebe. Herko, ty jsi velký. Ty budeš asi hodně zlej, co? Tak pojď. Jenom dva? To mě samotného překvapilo. Na to, jak byli velký. A máme Light Ray 2, počkej, tak to si vychutnám. Oh, what the fuck, měl bych zpomalovat. A ty ho jenom sejmi. Wow, jak to úplně... Oh, masterpiece útok. Masterpiece a tak, fakt že jo.
A je mi jedno pavoučku, když se tam dostaneš, jelikož ti to tadyhle Jester jednoduše interruptne. Oh, počkej, ne, honem. Všechno, no, nestihl jsem to. Zajímavý, že nás ta hra nenechá si to takhle hezky všechno vyzvednout, ty bodíky pak. Počkej, ale no tak. To je nějaké bludiště toto, teď já měl jít do nějaký tý village, mi village. Hele. Bych to měl sbírat tou bludičkou, to by bylo jistější. A grifínek tady, nebo orlo grifínek, nebo něco na ten způsob. Ještě jsem se fláknul. Doufám, že to pořád... A jak to, teď byly to? Co všiva? Oh, what the fuck, jak to, že jsem ambush? Nejsem ambush. On si dá ještě spít do pytle, zmatek, spousta zmatku. Tyvado, to vypadá blbě, já radši použiju... Já nevím, jestli to stihnem. Asi to nestihnem. Možná bych mohl interruptovat sokola, když dám rychlej útok, aspoň něco, pak bych mohl dát. Já vypadám, tady to vypadá, že to schytám úplně na plný čáře. Se budu snažit aspoň zpomalovat. Vypadá, že je naštvaný. Vypadá to, že je naštvaný. Zkusím aspoň defend. Aspoň, že tak. Armorit, super. A Jester nyní použije naše štíty. Wow, teď jsem úplně obůstěný jak dobytek. A můžu si dovolit použít Light Ray. Já jsem zvědavý, jestli i na tohle sokola, nebo bokří čtyřnojího sokola, Griffina sokola, bude ten Light Ray 2 mít nějaký žádanější damage. Sakra, já jsem měl někoho víc pomalit. Nemůžu, jak to, že mě mohl interruptnout, když jsem měl armor, když jsem měl defend? To je... Oh fuck, já vím, že bych potřebovala vyhýlit, ale... Já takhle to... Ošálím sokola, tady toho budu zpomalovat. Takže, na sokola dáme útok. Tak, interrupt play. Aurorka nyní vyzkouší svůj mocný light ray. Na... A když on už je takový odumřelej. Možná by bylo lepší zničit pavouka spíš. Oh fuck. Ale stihla to. Počkej, zapomněl, že mám tady kytičky. Skvělý. Já vím, že dali útok. Měl jsem to dělat spíš, když je takováhle... Když je ten čas to dávat. Jsem to měl sbírat teda. A zabij si sokola. Oni jsou docela zpomalení. Jsme se stali nějak úplně OP, tyjo, jak to tak sleduju. A tebe jenom dodělám obyčejně. To samé. Bum. A papa. Easy fight. Emerald? A co bylo tady v tom? Hlavně mi to vidělo, že jsem ambushed. Já nevím, jestli mám jít tady tudy, nebo ne. Ten bude zlej, tamhle ten. Super. Nějaká SG čestá. Nice. Já bych měl jít to je protijet. Počkej, já to zkusím. Běž nahoru. Já nevím, jestli mám tady tudy. Nevím, ale já bych spíš zajdu nejdřív do té village, mně připadá já... Ono je to asi jedno, ale... Já do té village nějak musím přece jít, ne? Mám pocit, že tam něco bylo, nějaký ten dopis tomu bratrovi, nebo něco takového. A nebo maximálně půjdu zpátky, ono se tady cestuje celkem snadno. Takže nop. Další emerald. Ale hele, další pavouk, skákej do pytle. Tak, bum, začni. No tak to bude jednoduchý, light ray na pavouka. Tady ty dva, ty budou okamžitě zkoušet ty svoje speed upy. Mezi tím jim už nic nezbyde v podstatě. Tak a ty sejmi třeba tohodle. Bum.
Kritikově. Oh, fuck. On to stihne. A to je jedno, tak mi najde nutok. Chill, jo. Hard resistant. Oni jsou to, oni jsou... Hard resistant, zajímavý. Počkej, takže ale ty potřebuji, aby si zautočil na tady toho, jelikož ten bude útočit, teď. A ty normálně slešni toho nahoře, ten už dodělává. On stihnul, ty, on to stihnul. To jsem nečekal, že to stihne. Tak tady to budeme šikanovat světlem už jenom. Oh, on to dožene. Počkej, ale já si tentokrát nebudu tak hloupý, abych to zapomněl si vzít. Hop. Ah, nice. Tak. Budu tě šikanovat, Aizle. Hehe. A jen tak tak na interrupt. No a jen tak tak na smrt píšem. Dobré, hele, jak se radujeme. Ani neuzvedneme meč, ale jsme šťastné holky. Jenom fakt nevím, kudy přesně tady. Tady je to takový rozlehlé celé. Ale další ta, to je další nějaký ten důkaz. Nebo jen to. Oh. Number 8. Já vám to dám přečíst, jestli to můžete. Počkej. Kde mám ten number 8? Počkej, já jsem nějaký zapomněl nebo nesebral. Takže tady máte text. Pro ty zvídavější si to můžete pouznout a přečíst. To samé tady. Ale nějaké mi chybí. Zajímavé. No nic, takže tady byl jenom dopísek. Au, oh, fuck. Tohle mi štove. Já snad budu pod... Aha, tak už vím, kdy budu používat aspoň ty healing toniky. Stejně jak jich mám hafo. Hehe. Asi je potřeba tady dávat kapinku bacha. Ale česta a nehlídaná. Zase healing tonic, no tak to se vyplatilo. Healing tonic za healing tonic. No tady je další, tady ta hovadina. No úplně štve, jak ty bludičky honem mizej. Tak. Když oni jsou k ničemu. Je, to je nějaká zase ta svítící věc, že jo. Ale já musím asi najít... Já musím najít nějaký takový to, jak čím to osvětlím, ne? Já tady nevidím nic, čím bych to mohl více osvětlit, to musím zase najít ten symbol, ne? Ten podobný symbol jsem už viděl tam v těch kopkách nějaký třetí díl, to byl nazad nebo druhý. Takže jo, jdeme se kouknout do kapalí, Viliš. Oh, dejni si oslaj, bye. Něco nejnižší z nejnižšího, Aurora. To je zase rychlý, proč to ani dubovaný, víc by mě to vtáhlo do děje. The deep dark well. Wow, my jsme vlítli do... Hello pilgrims. Oni mě zdraví, ne? Nezdraví. Já jsem poutník, ne? Nebo něco takového. Dobré, ale tak budeme pokračovat příště tady odsaď, jak to tak vypadá. A... Tyhovado, já si tady můžu kecat se všema vránama. A já jsem teda myslel, že nemám bejt tady. Že tady to je takový dobrovolnější, jít do té Village, a ono asi jsem se měl jít, jelikož se to hodilo jakoby do čtvrtého aktu. Tudíž jsem se mohl klidně pokouknout tam nahoře na ten, do toho stromu. Tak to tam můžeme ještě rychle sfouknout, jestli tam něco je. To byl kousek. Tam byl jenom jeden ten plevejzník. A příště budeme pokračovat s té Village. Teda jestli se vůbec tam dostanu, ono to tady je to takový, jak to říct, slušně, šaty trhající, fagot. A jenom zajímá, co je tam nahoře. Naštěstí tady ty přesuny jsou skutečně vážně velice rychlé, pokud nejste tele a prostě se věčně nebudete píchat a zavři zobák listnatej. A fakt mě zajímá, co je tady, jestli... What? Secret pasáky. Že? Jestli to dobře chápu, nebo jsem tady prostě na něco vylez. What the fuck, mini boss nebo Iber boss? Nevím, ale pro jistotu si hned dám inventář. Healing tonic. Vince inventáře. Počkej, tak si dám ještě mini bossy.
chci na něj surprise, tak doufám, že to na něj bude chodit. Takže, já vím, že na něj platí to, že na něj platí ohnisko. Ale myslím si, že bude mnohem lepší se zbavit nejdřív tady těch všiváků. Ať... Počkej, já bych ho měl celou dobu oslňovat, ty malý mě ani tolik nezajímají. A nebo si mám použít radši... Děláme to jednoduše. Já radši... Já nevím, jestli to stihnu. Když ho budu... Jo, dáme si tohleto, kdo ví, co bude mít všechno za speciality. OK, ten to má za sebou. Štít se poved. 13, to je v pohodě, to mě zajímá, co na mě... Nějaký růst, ne? Ne, no, speed použil. Což mi zatím hraje pořád do karet, jelikož můžu... Nemůžu, do... Fuck it! počkej, já si sezbírám tady ty hovadiny a budu ho moc sejmout, doufám. Tak, hlavně má na bodíky. A bum. What, on to snad ještě stihne mě? No, to snad nestihne. A ty... Jenom zaútoč. Interrupt, skvělý. A za tolik moc mu to nedalo. Damage, možná na něj zkusím použít klasický útok. A počkej, tak ty musíš dát, jelikož máš short attack, rychlej útok, tak zaútoč na tohle blevejzníka a interrupt, skvělý. A ty ho slešní, jelikož on je listnatej a my bychom ho mohli zapálit. Skvělý. Wow, je, yeah. No, tak to je lepší asi použít. What the fuck? On má ten speed boost. Setback, něco ty. Já ho budu oslňovat a prase sejmu. Jelikož ho interruptnu tím. Pokud nemá ultra short útok. Tak. Sakra ten, jo, přesně to jsem chtěl. A doufám, že se mi to podaří, nepodaří se mi to vykástit, tak jenom ho budeme mlátit. Tyjo, ten je odolnej. Co to asi použil? Ty on použije ten speed na toho svého kámoše, to mi štve. OK, a teď už nebude mít moc šance. Teď už ho prostě umlátíme. A nemůžu ho odsunovat. Hergo, ten má HPček. Předeženeš ho, zvládneš ho předehnat? Jasný, je to Jester. Bomba, a vasoňuj. Kdyby jsem si to, já nevím, jestli, no, kašlu na manu. Ho, mlátím prostě. OK, interrupt. Teď už ho ale nepředežem. A už není potřeba ho předehnat. Nebyl to zas tak těžký boj. Jsou z toho achievementy. Level up. Kolik jsem dostal XP, čeká jsem se nekouk. Defense Stardust, skvělý. Skill point si dáme a běžíme do té village. Co já jsem si dával? Já jsem chtěl tady to. Defense. Ty jsou samé, ty půjdeš tady tu, tady ten skill tree, jelikož budeš u mě revivovat pak úplně imba. A dáme si inventář, HP Stardust, všechno si vemu já jsem taková hamižná, zlatokopková. Tak. Skvělé, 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 byla tu ještě česta? Wow, nebyla. No tak tyjo, to se měl jít rovnou sem na minibose. Ale tak kdo to mohl vědět, že jo? Jak si jen tak odejde po svých. Jsem to mohla celé slítnout, ne? Ale kašlu na tohle blivejzníka, abyste nečekali 100 let. Sakra. To je dobrý, já po... přizabiju velkýho... listnatýho ptáka, nebo co to je, ale zabiju se tady o jeden trn, jak tyjo, nějaká šipková růženka. O, ale už docela umím navigátorovat, už to docela dávám. Ale teď se takhle přibůstím, jak spermie. Hop, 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 hop,
Hop, máme tady saving a odsud budeme pokračovat příště z této village. Myslím, že jsme zvládli toho docela dost, prošli jsme celým tím trnovým stromem, včetně minibose. Já vám děkuju moc za zkouknutí, doufám, že jste se aspoň kapku bavili, mějte se moc hezky, uvidíme se asi příště a zatím ahoj.